Tak já vás všechny zdravím, chci vám popřát za prvý našim skvělým kustodům a trenérům a potom našim fanouškům a hlavně i klukům všechno nejlepší do nového roku, hlavně zdraví, aby vydrželo a tě ten rok s úsměvem a jenom se štěstím. Oikein hyvä ja onnellista uutta vuotta 2018 kaikille faneille ja muillekin. Onnea ja menestystä. Srečno novo leto vsem navijačem, trenerjem, igravcem in celemu mestu Karlo Ivari želim veliko zdravja, uspeha in sreče v naslednjem letu. Tak fanouškům bych popřál do novýho roku hlavně zdraví, aby měli chuť nás podporovat a celkově, aby se měli dobře, aby chodili takhle jako dneska.